český tým reprezentace do 16 let v úvodním utkání na šampionátu v Žilině porazil bílý tým České republiky. Za ten červený tým byl nejlepším hráčem vyhlášený Tomáš Kupka. Tomáši, jak se ohlíží za tímto zápasem? Tak do zápasu jsme nenastoupili úplně nejlíp. Nešlo nám to, nebyli jsme ještě úplně nejvíc nějak sehraný. Postupem zápasu se to zlepšovalo, ale rozhodně bych ten zápas nehodnotil úplně kladně. Musíme se určitě do večera zlepšit a zaměřit se na chyby, co jsme udělali. To utkání se odehrálo na druhém hřišti, kde je leštěný beton. Byla to ze začátku nějaká komplikace si zvyknout na tento povrch? No, tak za to se nechcem úplně vymlouvat. Je to pro každého úplně stejný. Samozřejmě nezvyk to je z toho plastu, ale asi by to nebyla ten hlavní důvod, proč nám to moc nešlo dneska. Vás sem přijeli podpořit také čeští fanoušci. Jaké jsou zatím tvoje první pocity z tohoto šampionátu? Je to neskutečný, včera ten ceremoniál. Je tady neskutečná atmosféra zatím a doufám, že bude ještě chodit víc a víc lidí. Ty to můžeš porovnávat s loňským šampionátem. Ty už jsi totiž minulý rok v Liberci byl součástí reprezentace do 16 let. Byl to tedy bílý tým. Jak ti tyto zkušenosti pomohly? Určitě hodně. Minulý rok na těch 16 jsem byl, řekl bych, hodně vystresovaný, hrozně jsem se bál a to mi pomohlo právě do tohoto šampionátu nastoupit víc sebevědomě a už jsem se tolik z začátku nebál. Děkujeme a přejeme hodně úspěchů. Taky děkuji.